Singapuru jsme cestovali přes Dubaj, odkud jsme letěli největším osobním letadlem na světě, Airbusem A380. Malými mikrobusy a autobusy jsme pak projeli celou poloostrovní Malajzii od jihu až k severu. Prohlídka singapurské noční zoo není jen takovou obyčejnou večerní prohlídkou běžné zoo, ale tato zoologická zahrada byla jako noční speciálně vyprojektována. Ráno jsme začali prohlídku Singapuru návštěvou City a procházkou po obou nábřežích řeky. Sir Raffles byl zakladatelem moderního Singapuru. Varana jsme nejdříve pokládali za součást sousoší, až později jsme zjistili, že je živý. Singapur znamená v malajštině lví město. Jeho symbolem je merlion, kříženec lva a ryby. Singapurské ruské kolo je největší na světě. Nejvíce času jsme v Singapuru strávili v zábavním parku na ostrově Sentosa. Universal Studio. Yeah, that's me.
víceméně. No. Tady je divoká řeka, takhle pod námi. Když jsme si hladili rejnoky v singapurském akváriu, tak jsme ještě netušili, že si je na konci dovolené budeme hladit i ve volném moři. Skutečně mimořádným zážitkem byla laserová show. Did you see that? The girl, the beautiful girl. That was incredible. Where did she come from? And you? Did you see her? She was there, above the village. She was asleep. But why? And how? Please come back. Come back. Yeah, come back. Is it me you're looking for? No, I'm looking for an angel. Oh, then it's me. No. She's a beautiful girl. Did you say beautiful? It's me. It's me. Me. Me, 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 me. It's me. It's me. You're not the one. It's me. My name? In my powers. Sing! But you can do it! Help me! Sing along, everyone! We'll be right back.
první zastávkou v Malajsii bylo historické bývalé hlavní město Melaka. Na podvečerním muslimském trhu nakupují muslimové jídlo, které budou moci o ramadánu sníst až po západu slunce. Večerní Melaku jsme si prohlídli z paluby lodi. Paran se rozhodl, že nás na večeři do restaurace nepustí, ale nakonec musel kapitulovat. Putra Jaya je nově budované malajské hlavní město, kam se postupně stěhují veškeré vládní úřady. Do velké mešity se vejde 15 000 věřících. Jméno hlavního města Malajsie Kuala Lumpur znamená blátivý soutok. Ten skutečně ve městě je přímo za paláci okolo hlavního náměstí. Věže Petronas Twin Towers se svými více než 450 metry výšky byly až do roku 2004 nejvyššími budovami světa. It is 58.4 meters in length and it weighs approximately
on level 86, which is 370 meters above street level. Necelých 59 metrů dlouhý můstek Skybridge leží na úrovni 40. patra 170 metrů nad zemí. Po procházce Nebeským mostem jsme výtahem vyjeli až do nejvyššího přístupného patra, tedy do 86. do výšky 370 metrů. Motýlí zahrada se nám sice líbila, ale to jsme ještě netušili, že nás v Cameron Highlands čeká ještě mnohem hezčí. Jeskyně Pattu je významným poutním hinduistickým místem a počítá se mezi 10 nejvýznamnějších jeskyní světa.
Prales v Národním parku Taman Negara patří k nejstarším na celém světě. Malajsie už od doby rozpadu prakontinentu Gondwany leží stále zhruba na stejném zeměpisném místě poblíž rovníku a zdejší prales se tak mohl nerušeně vyvíjet po dobu 130 milionů let bez narušení zemětřesením, tsunami, výbuchem sopky či jinou přírodní katastrofou. Jediní lidé, kteří tu mohou žít, jsou původní obyvatelé Orange Asli. Hned při první procházce džunglí za našimi loďemi jsme narazili na Bažanta Pavího. Drzí makakové se objevovali přímo uvnitř rezortu. Noční procházka džunglí se konala za prudkého deště a byla zaměřená především na hmyz. Jsou dva druhy, nebo u nich je spousty, nicméně jeden z nich žije v dutinách, nebo prostě vyjídá tu dutinu stromů a potom, když je bouřka nebo velký déšť, tak ty stromy padají dolů. Nicméně tohle je jiný druh, ten se živí spíš mrtvým dřevem a listy. Vidíte, jsou jako... This is the hunting spider, or huntsman spider. For this kind of spider, they don't spare the spider web, but some of them they got spike on their body. So this is the brown one. So how can we know which one is male? How which one is female? This is what we call bird-eating spider. Bird-eating spider or hairy megalomon. This is the biggest hairy megalomon fish in the world. Máč na to, aby dokázal najít hnízda ptačí a sežat tam ty malý. Jed tohoto hada zabije dospělého člověka do 3 hodin. Po ránu se areálem procházel jelínek Samba. Poison. Okay, we cannot just take it from the ground and make a French fries or with potato, you know. So what they do is they make sound. Finger like this. Put here. Take your hand. Oh, not so loud. Hold on.
battle fruit. In the jungle, we can use the battle fruit also as the iPhone 5. You know? Hear that? Yeah? The giant timber ant. Yeah. Okay. Největším atrakcím parku Taman Niagara patří závěsné chodníky v korunách stromů. Dělám já. Takovou hlášku. Kde jsou ty vody? Batu. Tam někdo zase, když by se klidně stál kolem mě, nevím, co ty myslíš. Tačí záchody, jasně. Na cestu divokou řekou jsme byli naštěstí připraveni a všechny věci, které se nesměly namočit, jsme uzavřeli do igelitových pytlů. Oh!
původní obyvatelé Malajzie Orange a Slee jsou blízkými příbuznými australských aboriginců. First is the foot. They hit their leg by using their hardwood, okay? And they have to make a new blow pipe, okay? But this one, just the cover. If the cover broken, the balancer, which is the white thing here, okay? And look. They will show you how to use the block pipe, and after that, if you would like to try, you can try. Wow. One more time. Ve volném podvečeru jsme si zašli kousek dál do džungle okoupat se v divoké řece. Thank you.
hiccups from the oil. Užívá se teda jako samozřejmě na Vysočina Cameron Highlands je nejchladnější částí Malajsie, protože se nachází ve výšce asi 2000 metrů nad mořem. Pro oblast Cameron Highlands jsou typické čajové plantáže. Na nejvyšším místě Vysočiny stojí rozhledna. Kobří květina nás uvítala před vstupem do mechového pralesa plného láčkovek. Interaktivní hmyzí a plazí zahrada patřila k největším zážitkům z Vysočiny. Ten je nádherný. Tak Vašku na. No, tak to je to. Ale to jsme viděli na tom autě. Když si mi minifig, no, pak když se to nerozumí. A to opravdu? No, bye.
takový dráček. Ježiši. Byla to pár. Koník nějaký. No to je dobrý. No, pringan. Jaký je příjemný. Na hlavu ti to je. Á, pap. Sorry. Á, pap, pap. Tak si hodil s ozdobou. Je to dobře vidět? Jo, myslím, že vidím. Tak je tam něco s tím rána. To je nedávno. Tak je to lehká, já jsem mohl normálně husinu, jak to lehká. Počkej. Jo. Kam holka lezeš, já nechci, aby se měla na hlavu. To ne, stůj. Kdo si vidíš? Konec. Podlanku mám jak pod cenu, tak to myslím. Je konec, vždycky. No, tobě se jí nechce, člověče. Proskoumá cizí prostředí. No bye. But she don't like insects. She afraid of butterflies. No tak 40 kol to nemá, ale to teda docela. Počkej ještě, já tam tak. Leap in check. To nevím, až moc. Vůbec nepoznal. Ježíš, já myslím, že má vyletět můj. To je krásný. Co to má zase? Strašilku a ohromnou. Tak pojďte. Terapie. Musí jíst nahoru. Takže to lehká. Jo, do nosu ne. Ono se ani tohle nevidí, když aby se nepřede mě. Myslíš? No, to jsem blbě zachytal, ale asi máš hladký. Dobře, nějaký tam. Ne, nemá šanci. No, kde ten byl úplně. No i tak to já jsem si vůbec nevěřil. No dej něco. Go. Zelený koníčky v Brooklynu. Hmm, to je jiná. No ale jakoby na výrobce. No co? A už tě pokakal. This is very good. This is all problem. Listové žáby mají dokonalé mimikry. Tady v tom rohu to je tak žába, tohle je. Ne. Tady v tom rohu, já. Tak s tou maskování to přijde, čemu si to obrovského štíra, který je schopný jedním uštnutím zabít člověka, jsme si do ruky vzít nedovolili.
který je tam tady. Dává to. To je lesná, ale od kdy si to asi dá? To je spolupracujete na tak. Už to this is the airport. Yeah. Давайте ещё мне с ним заскочим. Давай. Odpoledne jsme si sami vyšli na trek do pralesa v okolí města ke dvěma vodopádům. Závěrečné tři dny dovolené jsme strávili na krásných Perhentianských ostrovech.
Rejnoci plavali mezi skalami přímo u břehu. Janí. Mezi chatkami se procházejí gibboni a skoro dvoumetrový varání. Při trecích pralesem se dá narazit na různé živočichy. Nezvanými hosty v naší koupelně bylo několik žab. Na první večeři jsme si dali červeného snajpra Chňápala. Ježiš, tak tady bychom mohli svítit. Kapali jste si to koncentrovali.
má mladé tam v kapce. Letucha malajská je hodně vzácná. Dokonce ani žádná dostupná literatura o její přítomnosti na Perhentianských ostrovech nepíše. Několika treky jsme asi za 4 hodiny obešli celý ostrov. Další večeří jsme si uprostřed tropického liáku dali grilované olihně. Thank you.
při šnorchlování jsme zahlédli oba hlavní druhy barakut. Piskoun, kterému tady říkají Napoleonová ryba, může běžně měřit okolo 2 metrů na délku. Malá rybička Clown velice odvážně chrání svá mláďata. Útesový žralok černoploutví není člověku nebezpečný.